Dobrý den. Dobrý den. Jsem rád, že vás vidím. Připravil jsem pro vás smlouvu. Stačí jen podepsat. Nejprve si ji přečtu. Ale to nemusíte. To je standardní text. A hned tady tomu nerozumím. Prosím vás, vy, že tomu nerozumíte? Ano. Byla bych ráda, kdyby v textu smlouvy tento výraz byl vysvětlen nebo nahrazen jiným. To nepůjde. Již jsem řekl, je to standardní text naší společnosti. Ta smluvní pokuta se mi zdá příliš vysoká. Je. A tady je překlep v mém příjmení. Nejmenuji se Štěpánková, ale Štěpánová. Paní, to myslíte vážně? A ráda bych tento návrh konzultovala ještě s jedním mým známým. Přijdete o bonusy, které byste získala, kdybyste podepsala ještě dnes.